Pojďte se podívat. Co tam máš? Signál ze země vzdálené 15 světelných let. Mají tam festival o vědě a technice. Konečně budu vidět víc než ostatní. A víš, že oni už tam jsou o 15 let napřed? Týden vědy a techniky. Největší vědecký festival v České republice. Ráda bych vám představila pana přednášejícího, je jím pan profesor Václav Hořejší, který k nám přišel s ústavem. Přišel k nám z ústavu molekulární genetiky Akademie věd a zasvětí nás do tajů přednášky s názvem Imunitní systém v boji proti nádorům. Ještě než začneme, vás poprosím, abyste si vypli nebo stišili mobilní telefony, abychom předešli rušení přednášky. A veškeré dotazy si prosím schovejte na konec. Pak se přihlašte, já k vám přijdu s mikrofonem a bude vaše slovo vaše. Předávám slovo a přeji příjemnou zábavu. Děkuji za úvod. Jak už bylo řečeno, já přicházím z ústavu molekulární genetiky Akademie věd, který sídlí v této krásné, poměrně nové budově, 8 let staré. A dnes budeme tam mít za 3 týdny den otevřených dveří, takže jestli někdo máte zájem, tak možná, že ještě možnost se tam přihlásit a přijít se podívat do našich laboratoří. Předtím, než začnu s tím vlastním tématem, tak bych chtěl zdůraznit to, že za prvé, že to, co budu říkat, tak je na takové hodně populární úrovni, protože jsem si nebyl jistý, jak to... Protože si nejsem jistý, jak to publikum je odborně vzdělané, takže budu radši předpokládat, že nepříliš důkladně. Takže odborníkům, kteří tady sedí, tak možná, že zklamu tím, že to bude příliš populární, ale těm detailům se jistě můžeme dostat v diskuzi. Druhá věc, kterou chci hned na začátku říct, je, že ačkoliv ten název té mé přednášky je takový medicínský trochu, tak já nejsem lékař, takže v těch svých otázkách, prosím vás, tohleto respektujte a na takové skutečně lékařské věci se mě zas tak moc neptejte. Já jsem přírodovědec, já jsem původním vzděláním biochemik a později jsem se přeměnil na něco, čemu se říká molekulární imunologie, to znamená, to je ta část imunologie, která se zabývá tím, jaké jsou molekulární a buněčné mechanismy fungování imunitního systému. No a na druhém konci toho oboru velikého imunologického je klinická imunologie, která je doménou těch lékařů a odborníků klinických, takže to já nejsem tedy. No ale určitě takové základní věci můžeme říct, ale měli bychom se soustředit spíš na ty přírodovědecké mechanistické záležitosti. Tak, pokud máme mluvit o vztahu imunitního systému a nádorů, tak v první řadě je potřeba zdůraznit, že imunitní systém není moc dobrý v boji proti nádorům. A je mnohem na tom hůř ve srovnání s tím, jak poměrně dobře se umí vyrovnávat s infekčními onemocněními. A důvod pro to, že tak dobrý v boji s nádory není, je docela zřejmý asi. Je to proto, že je to z evolučních důvodů. Nádorová onemocnění jsou typicky onemocněními pozdního, řekněme postreprodukčního věku a tudíž evoluční tlaky, které byly tak účinné v tom, aby se vyvinuly účinné imunitní mechanismy pro obranu proti infekčním chorobám, které samozřejmě řádí po celý život a zvláště v mladosti a v tom reprodukčním věku, tak tady ten evoluční tlak na ty protinádorové mechanismy zdaleka takový nebyl. Nicméně uvidíme, že přesto se dají ty trochu málo účinné imunitní mechanismy povzbudit, třeba i uměle, a zvláště v poslední době dochází k velmi povzbudivému vývoji. Tak, aby imunitní systém byl schopen bojovat proti nádorovým onemocněním, proti nádorovým buňkám, tak je musí nejprve nějak rozeznout. A jeden problém právě je, že nádorové buňky jsou až příliš podobné buňkám normálním. Typicky se hodně podobají buňkám normálním, které se liší od takových těch klidových tím, že se více dělí nebo mají nějaké vlastnosti, které jim umožní tvořit třeba ty nádory. Ale jinak se příliš od těch normálních buněk neliší. A to je problém pro imunitní systém, protože ten musí samozřejmě rozeznat něco, co je v tom organismu cizího, neobvyklého,
a potenciálně nebezpečného. A na to teprve se soustředí a s tím umí bojovat. Naštěstí přece jenom ty nádorové buňky se od normálních liší, a to dvěma typy takzvaných antigenů nádorových. Jsou to jednak takzvané nádory, antigeny specifické pro nádory, jak to slovo říká, tak jsou skutečně specifické. Vyskytují se jenom na některých nádorových buňkách nebo na některých typech nádorových buněk. A potom daleko častější antigeny, které se říká, že jsou asociované s nádory. To znamená, to jsou takové, které se nacházejí i na některých normálních buňkách, i když třeba v mnohem menším množství, nebo na některých buňkách, které jsou úplně jiné než ty nádorové buňky, ale zkrátka nejsou tak specifické. Takže tyto dva typy existují, jsou dlouho známy a některé z nich je schopen imunitní systém účinně rozeznávat. Ty protinádorové imunitní mechanismy můžeme si shrnout na úvod některé základní mechanismy, které se můžou uplatňovat v té protinádorové odpovědi, a během toho mého povídání, během několika dalších minut, se podíváme na nějaké podrobnosti. Tak zaprvé bych chtěl říci, že velmi dlouho, nějakých 60-70 let možná, se diskutovala hypotéza takzvaného imunologického dozoru nad nádory. To je hypotéza, která říká, že imunitní systém ve skutečnosti ty nádorové buňky už v počátcích toho rozvíjejícího se onemocnění rozeznává a velkou většinu jich zlikviduje, a proto se nikdy neprojeví. Až teprve, když se buď objeví v pozdějším věku takové druhy těch nádorů, které nějakým způsobem unikají rozeznání imunitním systémem, nebo mají nějaké protizbraně proti tomu imunitnímu systému, anebo když se ten imunitní systém do určité míry vyčerpá, už není tak dobrý jako v mladosti, což je pravda, imunitní systém se zhoršuje se vzrůstajícím věkem, tak teprve se ten imunitní dozor poruší a propukne to onemocnění. Takže o tom se dlouho diskutovalo, jestli to je vůbec pravda, jestli to je jenom nějaká hypotéza. A ukazuje se, že to zřejmě pravda je, ale že to možná není tak žhavé s tím imunitním dozorem, že kdyby to bylo tak, že budete mít třeba experimentální zvířata, u kterých je vyřazena funkce velkých částí imunitního systému, tak by se to muselo projevit tím, že najednou u nich propukne spousta nádorů. Tak tomu v podstatě není. U některých typů těch takzvaných imunodeficientních zvířat skutečně se zvyšuje počet nádorových onemocnění, ale ne zas tak dramaticky. Takže se zdá, že to funguje, ale asi to není tak úplně nejdůležitější. Další taková historická záležitost je dávné pozorování už někdy před 100 lety, že bylo tedy pozorováno, že u některých pacientů, kteří měli nádorové onemocnění už třeba v pokročilém stádiu a onemocněli nějakým infekčním onemocněním, velice tak doprovázeným velice prudkou imunitní reakcí, vysokými horečkami a prostě už tak intenzivní bylo to onemocnění a ty fyziologické projevy toho onemocnění, že už to téměř ohrožovalo život, tak potom se v některých případech stalo, že ti pacienti, když se uzdravili z toho infekčního onemocnění, tak jim zmizel i ten nádor. Takže to vypadalo velmi nadějně a dokonce se to začalo využívat experimentálně tím, že se u některých pacientů uměle vyvolávalo takové onemocnění, nebo se do blízkosti toho nádoru inikovaly některé bakterie, které vyvolávaly lokální silnou zánětlivou reakci s nadějí, že se s tím sveze i ta protinádorová odpověď. Což někdy fungovalo, ale ty výsledky oproti těm úplně prvním pokusům, které vypadaly velmi nadějně, tak když se to udělalo v širším nějakém souboru, tak to zdaleka nebylo tak impresivní a tato metoda se neujala. No a to poslední tady, to už jsou skutečně takové zbraně imunitního systému, které se skutečně uplatňují nebo se mohou uplatňovat v boji proti nádorům, a o těch si teďko něco řekneme podrobněji. Tak nejdřív o možném využití protilátek. Co jsou protilátky, to asi aspoň částečně všichni víme. Je
potřeba upozornit tady na to, že protilátky jsou to bílkovinné molekuly, kterým se říká taky imunoglobulíny, a které, tak tady pro některé kolegyně to bylo opravdu asi moc populární, tak odešly, tak doufám, že to nebude širší nějaký fenomén. Já se dostanu k nějakým větším podrobnostem, nebojte se. Tak u těch protilátek je dobré si připomenout, že jsou to jsou to imunoglobulínové, proteinové molekuly, které mají až neuvěřitelnou rozmanitost ve své specifičnosti. Jsou to molekuly, za chvilku si ukážeme takové schematické zobrazení, jak vypadá ta jejich molekula. A v tom kritickém místě, kterým se vážou na takzvaný antigen, na něco cizorodého nebo nebezpečného, liší ty jednotlivé exempláře těch protilátek, které jsou produkovány, klony takzvaných B-lymfocytů, je tak velká variabilita, že dokonce se říká, je to pravda, že kdyby se, když třeba nějaký organický chemik vytvoří v laboratoři úplně novou organickou látku, která předtím ještě vůbec na Země kouli neexistovala, tak když ji vhodným způsobem vpravíte do organismu nějakého experimentálního zvířete, tak si můžete být jisti, že tam bude několik nebo dokonce mnoho klonů těch protilátkových, které budou schopny specificky rozpoznávat tuto molekulární strukturu. Imunitní systém je schopen udělat nejméně stovky milionů různých specifik protilátek, teoreticky ještě mnohem více, ale kdyby jich bylo více, tak by se už do toho organismu ani nevešly, ale principiálně ano. Pokud je o působení protilátek, tak to je několik mechanismů, kterými se projevují a nejúčinnější jsou, jak už jsem říkal, proti nějakým infekčním mikroorganismům, ale proto naše téma, kdy se to týká nádorových buněk, tak ten nejdůležitější mechanismus je takový, že ty cizorodé buňky, které mohou být nádorové, nebo nějak poškozené nějakým stresovým, nějakým fyzikálním podnětem, nebo mikroorganismy, tak je obalí, navážou se na ně a takto částice, které jsou obalené těmi protilátkami, jsou takzvaně opsonizované a stávají se, jak se říká, chutnějšími pro buňky, kterých je několik typů, kterým se říká fagocyty. To slovo znamená jako požírače. Takže to je jeden z těch hlavních mechanismů působení protilátek a ten hlavní v případě těch nádorových buněk. Ty protilátky tady jsou znázorněny v jejich molekuly schematicky, je to takové to známé Y, kdy na těch ručičkách tady toho Y, tady v té části té protilátkové molekuly jsou dvě místa, která jsou obě stejná v jedné molekule a jsou to ta kritická místa, kterými se ta protilátka váže na ten antigen. Existují různé třídy a podtřídy imunoglobulínů, které se liší délkou té nožičky té molekuly, které se říká FC část té molekuly, liší se některými strukturními detaily. Existují taky jedna třída těch protilátek, která je, kde ta molekula je větší a kdy se ta Y, 5 nebo 6 těch Y se združují do takového útvaru, který vypadá jako chobotnice, který má víc těch vazebných míst a to zlepšuje tu jejich vazebnou schopnost, takzvanou aviditu. Takže takhle obecně vypadají molekuly protilátek. A jak jsem říkal, ty buňky nebo částice, které jsou obalené protilátkami, tak jsou potom lépe požírány fagocyty, v tomto případě jsou to makrofágy takzvaného typu M1, které dobře požírají v tomto případě nějakou odumírající buňku, která může a nemusí být obalená protilátkami, ale když je ta buňka nebo ty částice, takzvané apoptotická tělíska, jak se jim říká, pokud jsou obalena protilátkami, tak je tenhle ten proces toho pohlcování mnohem účinnější a rychlejší. Říká se, že až 100x účinnější, než když tam ty protilátky nejsou. A tady je schematicky ukázáno, jak to, co je tady v tom elektromikroskopickém obrázku znázorněno, tak tady je to schematicky znázorněné a probíhá to tak, že tady vidíte, jak koukají ty nožičky Y z té opsonizované částice a ty nožičky toho Y se váží na molekuly na povrchu toho fagocytu, kterým se říká FC receptory a když se na ně naváží, tak to vyvolá signály do těch buněk, které způsobí k
kromě jiného to, že se začne vytvářet tadyhle ten takzvaný fagozom, uzavírá se prostě ta membrána kolem toho, kolem té opsonizované částice a později splývá tady z lysozomy a ta částice je strávená a zlikvidovaná. A já vám tady ještě ukážu takové video, které se sice netýká úplně přímo, počkejte, možná, že to, už to vidíte, tady dokonce spojené. Tohle to je jiný typ fagocitující buňky, to je neutrofilní granulocyt, který tady v tom případě, to, co honí, to je bakterie. A nádorové buňky takhle před ní neutíkají, ty jsou většinou teda jako statičtější. Ale ten princip je podobný. A teď vidíte, už chytil tu bakterii a už jí žere a už jí stráví. Tak to jsou fagocitující buňky. Ještě když jsem zmínil teda ty makrofágy, které byly na tom předcházejícím obrázku, tak existuje ještě druhý typ makrofágů, kterým se říká M2, a které sice umějí taky fagocitovat a některými vlastnostmi jsou podobné těm výkonným M1, ale docela masivně se nashromáždí v nádorech nebo v okolí nádorů, takže by se zdálo, že jsou to buňky, které jsou důležité pro boj s nádory, ale opak je pravdou. Jsou to buňky, které produkují faktory, tady jsou některé z nich pojmenovány, takzvané cytokíny, to jsou takové hormony imunitního systému proteinové, konkrétně tyhle ty dva, které působí pozitivně na ty nádorové buňky. Za prvé potlačují zánětlivou reakci, která je důležitá právě proto, aby tam přišly ty fagocyty, aby začaly bojovat s těmi nádorovými buňkami. A kromě toho některé z těch produktů, těch M2 makrofágů, jsou využívány těmi nádorovými buňkami jako růstové faktory. Takže to je otázka, je samozřejmě, proč se tohle to vyvinulo. Odpověď je taková, že ty nádory jsou prostě příliš podobné normálním buňkám a tyhle ty M2 makrofágy, ty jsou právě důležité přitom v tom, když máme nějakou třeba nějaké poranění, které v první fázi je tam nějaká zánětlivá reakce, která brání třeba infekci, ale potom, když je tohle ten problém vyřešen, tak je potřeba, aby se ta rána zhojila. A právě při tom zhojování hrají důležitou roli tyhle ty M2 makrofágy a některé další buňky protizánětlivé, které mají tuhle tu fyziologickou funkci. No a ty nádory prostě tuhle tu vlastnost dobře využívají a dá se říct zneužívají, což je problém. A takových buněk, které v podstatě chrání nádor a pomáhají mu, je víc v imunitním systému a ty jedny takové nejdůležitější se za chvíli zmíníme. Velice důležitými buňkami, možná úplně nejdůležitějšími v obraně proti nádorům jsou takzvané T-lymfocyty. To T je odvozeno od toho, že vznikají v brzlíku, v latinské tymu, a jsou to buňky, které jsou velice podobné, v mikroskopu jsou velice podobné těm B lymfocytům, které produkují protilátky. Tyhle ty žádné protilátky neprodukují, ale mají na svém povrchu receptory, rozpoznávací molekuly, které jsou docela podobné protilátkovým molekulám, takže jsou taky schopny rozeznávat široké spektrum molekulárních struktur nějakých, každý ten klon něco jiného. A tyhle ty T-lymfocyty, nebo většina T-lymfocytů, rozpoznává takový zvláštní typ ligandů, to znamená těch molekul, které jsou schopny vázat se na ty jejich specifické receptory. A to jsou fragmenty vnitrobuněčních proteinů, kousky vnitrobuněčních proteinů, které jsou vystavovány na povrchu jiných buněk. Tohle je... Za chvilku si řekneme, jak je toho docíleno, jak se vystavují na tom povrchu buněk. Účelem tohohle jevu, o kterém se dlouho nevědělo, a já když jsem byl ve studentském věku, tak se to ještě nevědělo, jak to vlastně je, je to, aby imunitní systém měl přístup k poruchám, které nastávají uvnitř buněk. Protilátkové molekuly totiž, které jsou schopné rozpoznávat něco, co je vně buněk nebo na povrchu buněk, se téměř vůbec nejsou schopny dostat dovnitř do buněk. Takže je potřeba mít nějaké zařízení, které, jak jsem tady napsal, deteguje buňky s nějakými skrytými vadami. Ty skryté vady mohou být například to, že jsou infikované viry. To jsou typické nitrobuněční paraziti, kteří se množí, využívají tu mašinérii buněčnou v buňce.
produkují v té buňce potom své vlastní proteiny a aby imunitní systém poznal, že ta buňka je infikovaná nějakým takovým vnitrobuněčným parazitem, tak má mechanismus, velmi dobře známý, pomocí kterého se rozštěpí ty virové proteiny na malé kousky, peptidové fragmenty, které jsou dlouhé několik aminokyselin nebo někdy několik desítek aminokyselin. A ty se potom navazují na takzvané MHC proteiny, které se za chvilku ukážeme na jednom z těch dalších obrázků, které jsou takové vystavovací molekuly, které mají vazebné místo, na které se váží tyhle ty fragmenty a vystavují je na povrchu. Pokud ta buňka, zrovna tak je to tak, jak jsem to teď popsal u těch virově infikovaných buněk, tak podobná situace je u nádorových buněk, u kterých jsou třeba mutované některé proteiny, tak ty, které se třeba nazývají produkty onkogenů, které jsou mutované tak, že přispívají ke vzniku toho nádorového onemocnění, ke změně chování těch buněk a z nich vznikají fragmenty, které nejsou přítomny v normálních buňkách, ale jsou více nebo méně specifické pro ty nádorové buňky. A ty se taky, ty fragmenty s těmihle poruchami se objevují na tom povrchu taky a mohou být rozeznány těmi receptory, těmi takzvanými T-receptory těch T-lymfocytů. Tako pro nás teď v této souvislosti nejdůležitější typem T-lymfocytů jsou takzvané cytotoxické T-lymfocyty s tou zkratkou TC, které těch typů lymfocytů je hodně, některé jsou takzvané pomocné té lymfocyty, za chvilku zmíníme nějaké, které se jmenou regulační té lymfocyty, ale tady v tom boji proti nádorům jsou pravděpodobně nejdůležitější ty cytotoxické té lymfocyty. Už to jejich jméno říká, že jsou toxické pro buňky, zabíjejí abnormální buňky tak, aby se nestaly zdrojem šíření choroby. A to buď nějaké infekční choroby, pokud je to třeba ta virově infikovaná buňka, anebo v případě toho nádorového onemocnění, ty nádorové buňky, které samozřejmě, kdyby byly ponechány bez jakékoliv pozornosti toho imunitního systému, tak by byl ten rozvoj toho onemocnění rychlejší. Tak a teď ty MHC glykoproteiny, to jsou, jak jsem říkal, nástroje pro to vystavování na povrchu buňky. Jsou to, dá se říct, skutečně centrální molekuly imunitního systému, protože teď na to nemáme moc času, ale ty různé typy té lymfocytů jsou zásadně důležité nejenom pro ty cytotoxické reakce, pro to zabíjení těch nepatřičných buněk, ale jiné typy například velice účinně pomáhají B lymfocytům dělat protilátky, další pomáhají vyvolat zánětlivou reakci, takže to jsou hrozně důležité buňky a hrajou roli ve většině imunitních mechanismů, větší nebo menší roli hrajou. No a aby mohly fungovat, tak potřebují, aby rozeznávali ty komplexy těch MHC glykoproteinů s těmi peptidovými fragmenty. A to MHC je zkrátka anglická Major Histocompatibility Complex. A to histocompatibility, v tom slyšíte to histokompatibilita, tkáňová slučivost. A jsou to molekuly, které jsou příčinou těch potíží při orgánových transplantacích. Tak byly objeveny, to není jejich fyziologická funkce samozřejmě, protože fyziologická funkce v tom, že by vadili transplantologům v transplantaci ledvin a srdcí a tak, to jistě tak není. To je nepříznivý vedlejší efekt toho, co dělají. A nemáme čas teď o tom příliš mluvit, ale je to velice zajímavá věc a trvalo velmi dlouho, než se na to přišlo, co vlastně dělají. Ta fyziologická funkce jich je to vystavování pro té lymfocyty. No tadyhle je elektromikroskopický obrázek toho, jak to vypadá, když takový cytotoxický té lymfocyt, to je on s velkým jádrem, kontaktuje nějakou nádorovou buňku, v tomto případě je to nějaká leukemická buňka, vytvoří se tady, vidíte, taková zóna kontaktu mezi nimi a tady z toho cytotoxického T-lymfocytu vycházejí
signály, které způsobí to, že ta buňka zahyne, spáchá sebevraždu. Za chvilku si ukážeme dva mechanismy, kterými k tomu dochází. No a tohle to je, jak to začíná, a tady už je konec. Tady je rozpadlá ta buňka, ve které se navodila ta indukovaná buněčná smrt, která se říká apoptóza, rozpadne se to na ta apoptotická tělíska, která jsme viděli na tom jednom předcházejícím obrázku, která jsou rychle odstraněna fagocitujícími buňkami. A tady ta cytotoxická buňka po nějaké době zotavení se může napadnout další takovou buňku. To zabíjení u těch cytotoxických T-lymfocytů se děje dvěma hlavními mechanismy. Je to jednak tak, že tím, že ty cytotoxické T-lymfocyty jsou schopny vyplivovat do té štěrbiny mezi tou napadenou buňkou a tím T-lymfocytem látky, které proděraví membránu, udělají v tom takové malé dírky, skrz které se dovnitř vstříknou zase z toho cytotoxického T-lymfocytu enzymy, které proteolytické enzymy, které odstartují v té napadené buňce takovou složitou kaskádu dějů, která vede k tomu, že se tam rozloží důležité proteiny, nakonec i nukleové kyseliny a dojde k navození toho, čemu se říká apoptóza. Téměř všechny buňky našeho těla, kromě erytrocytů, jsou vybaveny právě tou složitou soustavou enzymů, látek, které zprostředkovávají tyhle ty děje, tak, aby když je to zapotřebí, aby ta buňka mohla na takovýhle nějaký podnět, těch podnětů je mnoho, které můžou navodit tuhletu apoptotickou smrt, tak aby spáchala sebevraždu. Když je to potřeba, když je to v zájmu organismu. Někdy bohužel je to právě zneužíváno některými třeba mikroorganismy a tak dále. Mimochodem, to jste si všimli, že ty cytotoxické T-lymfocyty by člověk čekal, že aspoň v případě třeba těch infekčních onemocnění se budou snažit tu infikovanou buňku nějak vyléčit. A oni místo toho zabijou. A je to proto, že to je takové drastické opatření, taková karanténa, aby se ta infekce nemohla šířit dál do organismu. Což je mimochodem taková dvojsečná zbraň, protože někdy tento útok na masivní útok na ty infikované buňky může nadělat víc škody než užitku, jako v případě některých hepatitid třeba. Tak tady je to na tom obrázku, jak to vypadá, to znamená ta cytotoxická ta buňka, tady má takové granule cytotoxické, jak se jim říká, v těch jsou uskladněny ty dva typy molekul, o kterých jsem mluvil, které dělají pory do té membrány, kterým se vstřiknou dovnitř ty kaspázy, ty enzymy, které nastartují tu kaskádu těch apoptotických dějů a dojde k té apoptóze, k tomu zničení buňky a po, jak jsem říkal, po nějaké době zotavení, až se znova vytvoří ty cytotoxické granule, tak ten lymfocyt může pokračovat dál. Tak to je jeden mechanismus a druhý je podobný až na to, že na povrchu těch cytotoxických té buněk jsou molekuly, kterým se říká Fas ligand, který se váže na receptor na nádorových buňkách, který ale jinak přítomen na prakticky všech normálních buňkách, kterým se říká Fas receptor, nebo se mu taky říká CD95 jiným názvem. A když tenhle ten ligand zatahá za tenhle ten receptor, tak se přenese dovnitř té buňky zase signál, který spustí jiným mechanismem tu apoptotickou kaskádu a ta buňka taky spáchá sebevraždu. Takže to jsou ty dva hlavní mechanismy toho zabíjení. Pak ještě existují další důležité protinádorové buňky, kterým se říká NK lymfocyty. To NK je zkrátka od Natural Killer, to znamená přirozený zabíječ. Ten název je odvozený od toho, že víceméně tyhle ty buňky nepotřebují nějakou velkou přípravu a nějakou dlouhou stimulaci k tomu, aby spustili ty svoje zabíjecí mechanismy. To je na rozdíl od těch cytotoxických T-lymfocytů, které potřebují poměrně dlouhou přípravu a stimulaci. A tyhle ty NK lymfocyty, ty jsou hrozně zajímavé tím, že některými svými vlastnostmi jsou podobné T-lymfocytům, nemají ale na svém povrchu ten antigenně specifický receptor a vyhledávají a ničí buňky, které mají na svém povrchu nízkou malé množství těch MHC proteinů, takzvaných MHC proteinů první třídy. To jsou právě ty vystavovací molekuly, které jsou schopné navázat ty peptidové fragmenty, třeba pocházející z nějakého toho
onkogenního proteinu a tyhle ty NK buňky takový receptor žádný nemají. Mají jiný receptorový systém, úplně jiný, který umožňuje to, aby poznali, že na povrchu nějaké buňky je abnormálně málo MHC proteinů první třídy. A to má velký význam proto, že jedním z mechanismů, kterým se nádorové buňky brání útoku cytotoxických T-lymfocytů, je, že potlačují syntézu těch MHC proteinů. To znamená, snaží se udělat se neviditelnými pro ty cytotoxické T-lymfocyty. No a jako záloha pro takovou situaci existují v našem těle ty NK buňky, které naopak vyhledávají takové buňky, které mají málo MHC proteinů. A když je najdou, navážou se na ně, tak je ničí stejnými mechanismy jako ty cytotoxické T-lymfocyty. Těmi dvěma mechanismy, které jsem před chvilkou ukazoval. No, teď ty nádory jsou poměrně odolné vůči imunitnímu systému a tady jsou některé teda mechanismy, kterými se brání proti útoku imunitního systému. A ty nejdůležitější dva jsou tady. Jednak je to variabilita, to znamená to, že nějaký ten nádorový antigen, který je nádorové antigeny, které může rozeznávat imunitní systém v nějakém konkrétním případě nějakého typu nádoru, tak ten imunitní systém zaútočí na tyhle ty buňky, poměrně úspěšně je likviduje, takže v první fázi je to dobré, ale vzhledem k tomu, že ty nádorové buňky jsou geneticky hodně nestálé, tak dochází k mutačním změnám v různých genech a může se stát, a stává se to samozřejmě, že přestane být přítomný na povrchu těch buněk tyhle ty nádorové antigeny, které byly úspěšně rozpoznávány imunitním systémem. Že tam dojde k mutacím, které potlačí nebo změní tu strukturu toho antigenu, který byl rozeznáván imunitním systémem. No a ačkoliv těchto těch mutací může být velmi málo a mezi milionem těch buněk nádorových může být jedna nebo dvě, u kterých se úspěšně dojde k takovéhle mutaci, tak to stačí. Prostě protože tyhle ty buňky pak už nejsou rozpoznávány imunitním systémem, tak se pomnoží a nahradí tu původní populaci a tenhle ty mutantní klony těch nádorových buněk přerostou a ten imunitní systém musí začít znova. A někdy už se s tím nedokáže vypořádat třeba proto, že ta nová varianta toho nádoru už nemá tak dobře zřetelné nádorové antigeny, které by byly dobře rozpoznatelné imunitním systémem. Takže to je jedna věc, variabilita. Mimochodem, stejnou strategii používá mnoho patogenních mikroorganismů, které taky disponují více nebo méně nějakou variabilitou a tímto mechanismem unikají imunitnímu systému. A potom je to produkce tlumivých faktorů, to znamená různých proteinů, které jsou schopny tlumit imunitní reakce. Těch je hrozná spousta. Jsou to jednak molekuly, které jsou sekretované, jsou to, už jsem tady před chvílí zmínil, ten interleukin 4, interleukin 13 jako tlumivé regulační cytokíny, které za fyziologických podmínek tlumí příliš intenzivní imunitní reakce, což je dobře, protože kdyby se to přehnalo s těmi imunitními reakcemi, tak by nastaly takzvané imunopatologické reakce, které poškozují organismus a ty imunitní zbraně všechny jsou docela nebezpečné a dvojsečné. Jak už jsem zmiňoval, tak můžou někde dělat víc škody než užitku. A některé z těch tlumivých molekul nejsou sekretované, ale jsou povrchové. Objevují se na povrchu těch nádorových buněk. Oni se ty povrchové tlumivé molekuly se objevují i na povrchu normálních buněk a jsou součástí toho regulačního systému, který zabraňuje tomu, aby se nepřehnaly imunitní reakce. No a ty nádorové buňky to využívají ve svůj prospěch. A tady je jedna taková, která je v poslední době hrozně populární, jak se za chvilku ukážeme, protože má velký klinický potenciál. A dalším takovým faktorem velmi důležitým, který nějakým způsobem znevýhodňuje ten imunitní systém, respektive potlačuje ten potenciál imunitního systému, jsou takzvané regulační T-lymfocyty. Jsou to buňky, kterým se
nebo jim podobným se kdysi dávno říkalo supresorové T lymfocyty nebo tlumivé T lymfocyty, dneska se jim říká regulační T lymfocyty z takových docela bizarních důvodů, ale nemáme teď na tom asi čas. To jsou zásadně důležité buňky, které rozeznávají vlastně mnoho různých autoantigenů, to znamená molekul, které jsou normálně přítomny na površích našich různých buněk, ale místo toho, aby na ně nějak útočili, tak tím, že je rozeznají, že se na ně navážou nebo že se jich dotknou a chvilku s nimi zůstanou v kontaktu, tak dostávají signál takový, že produkují tlumivé látky, jako jsou některé ty cytokíny, které jsou tady uvedené, tady nejznámější jsou cytokíny, kterým se říká interleukin 10 nebo TGF-beta. A ty za fyziologických podmínek je to hrozně důležité. Když nefungují regulační T-lymfocyty, jsou někdy některá vrozená onemocnění, nebo když se nějakým způsobem jsou nedostatečně aktivní ty regulační T-lymfocyty, tak to má za následek více nebo méně těžká autoimunitní onemocnění a ukazuje se, že jsou velice důležité i při vzniku třeba alergických reakcí, co jsou všechno autoimunitní reakce, alergické reakce, to jsou všechno situace, kdy ten imunitní systém je příliš aktivní a kdy obrací svoji pozornost nesprávným směrem proti něčemu, co je tomu organismu vlastní. Takže tyhle ty regulační T lymfocyty brání i ty nádorové buňky. Vzdají se jim tak podobné normálním buňkám, že je chrání právě produkcí těchto tlumivých látek a přímo nebo nepřímo, pardon, přímo nebo nepřímo brání ve funkci třeba tím cytotoxickým T-lymfocytům. Tak a tak to jsou ty takové ty základní věci ohledně těch zbraní imunitního systému a těch protizbraní nádorů. A teď přejdeme k tomu, jak se tyhle ty poznatky využívají, začínají využívat čím dál tím víc pro praktické účely. A já jsem to nazval tenhle ten oddíl umělé zbraně, které jsou založeny na těch poznacích imunologických a kde můžeme povzbudit ten imunitní systém tak, aby byl výkonnější boj proti nádoru. Já jsem tady už zmiňoval to, tu takzvanou nespecifickou stimulaci zánětů pomocí nějakých bakterií, už ta stará metoda, která se nakonec opustila, s jedinou výjimkou, v některých zemích se používá docela úspěšně tyhle ty mykobakterie, které se jinak používají pro vakcinaci proti tuberkulóze, tak suspenze těchto mykobakterií se používá po resekci karcinomu močového měchýře k výplachu toho takto ošetřeného močového měchýře. A výsledkem toho je, že tam vzniká taková specifická zánětlivá reakce, která vede k pomnožení takového zvláštního typu NK lymfocytů, které mají protinádorové vlastnosti a jsou schopny zlikvidovat ty zbývající nádorové buňky, které nemohly být odstraněny tím chirurgickým zásahem. Není to žádný všelék, ale v některých zemích je to standardní způsob u některých typů nádorů močového měchýře. V jiných zemích se to nepoužívá jako lege artis metoda. Tohle je něco, tyhle ty buňky, které mají zkratkový název LAK nebo TIL, to jsou buňky, které takhle. Je dobře známo, že když se operuje nějaký nádor, tak většinou je v něm infiltrát buněk imunitního systému, různých buněk imunitního systému. Jedním typem jsou například ty M2 makrofágy, o kterých jsem mluvil na začátku, které na neštěstí tedy pomáhají spíš tomu nádoru, než by mu vadili. A pak je tam i hodně T lymfocytů. Větší část těchto infiltrovaných T lymfocytů jsou právě ty regulační T lymfocyty, které podobně jako ty M2 makrofágy zase pomáhají tomu nádoru, chrání ho proti tomu útoku imunitního systému. Ale část těch T lymfocytů to jsou potenciálně dobré T lymfocyty, cytotoxické T lymfocyty, které ale se nemohou projevit, protože jsou utlumeny těmi ostatními buňkami, které jsou tam s nimi. Takže když se vhodným způsobem, když po tom odstranění toho nádoru z té tkáně, která se získala v tom chirurgickém zákroku, když se izolují ty T lymfocyty, které tam byly přítomné, pomnoží se
v laboratoři, přidají se k ním vhodná stimulancia, některé cytokíny, které jsou prozánitlivé cytokíny, které pomáhají těmhletěm T-lymfocytům, aby se pomnožily, aktivovaly, tak to ošetřené buňky, kterým se říká tyhle ty lymfokíny aktivované, killer buňky, lak buňky, když se vpraví zpátky do toho pacienta, tak v určitém nepříliš velkém procentu případů skutečně působí pozitivně a jsou to buňky, které mají tu specifitu proti tomu nádoru, zalezou si zpátky k těm zbytkům toho nádoru, který nebylo možno odstranit chirurgicky a můžou více nebo méně pozitivně přispět k vyléčení nebo aspoň částečnému potlačení dalšího rozvoje téhleté nemoci. A to jsou, já už se nebudu dál šířit, jaký je tenhle ten minoritní rozdíl mezi těmihle buňkami. A pak je něco, čemu se říká nádorové vakcíny. To je věc, která se dneska, já bych řekl, ve stovkách různých laboratořích, v různých variantách zkouší. A je to založeno na tom, že my jsme tady nemluvili o jednom důležitém typu buněk, kterým se říká dendritické buňky, a které jsou velice účinné v tom, že na svém povrchu mají hodně těch MHC proteinů, mají tam ještě další důležité molekuly, které pomocí kterých té lymfocyty jsou stimulovány. Takže ten princip je tady takový, že se vyizolují tyhle ty dendritické buňky, nebo se připraví umělé dendritické buňky z jiných, z nějakých krevních buněk, z monocytů, se připraví v laboratoři, nakrmí se těmi třeba rozbitými nádorovými buňkami, ty nádorové antigeny, nebo ty fragmenty těch nádorových antigenů se navážou na jejich povrch a takto vzniklé dendritické buňky mají silné imunostimulační vlastnosti a když se vpraví zpátky do toho pacienta, tak přímo v tom těle můžou vyvolat pozitivní silnou odpověď T-lymfocytů nádorově specifických proti těm nádorovým antigenům, které tam byly přítomné a může to vyvolat vlastně takovou přirozenou protinádorovou odpověď založenou na těch T-lymfocytech. Je tam spousta všelijakých háčků a zatím to nebylo nějak extrémně účinné, tenhle ten postup, ale zdá se, že ty relativně málo úspěšné pokusy byly způsobeny tím, že se používaly nesprávné typy dendritických buněk a postupně se teprve badatelé v tomhletom oboru propracovávají k těm optimálním podmínkám a zdá se, že to je potenciálně docela slibné. Další takovou velice nadějnou, a tady v tom případě bych řekl velice opravdu extrémně nadějnou umělou zbraní imunitního systému protinádorovou, jsou takzvané monoklonální protilátky. To jsou protilátky, které jsou, existuje metoda, jak získat z B lymfocytů, které produkují protilátky, jednotlivé klony těch B lymfocytů. Každý ten klon produkuje jenom jeden jediný typ těch protilátek s jedinou strukturou vazebného místa. Jsou metody na to, jak je přinutit k tomu, aby byly imortalizované, aby nehynuly, aby se v neomezeném množství dali pěstovat, aby produkovali ve velkém množství ty svoje protilátky a protože jsou odvozeny z jednoho klonu, tak se jim říká monoklonální protilátky. Ten postup, jak je dělat, už byl objeven někdy před 35 lety a byla se to udělána Nobelova cena taky a ukazuje se, a trvalo to hrozně dlouho, než se vychytaly všechny mouchy, které s tím byly spojeny, ale dneska skutečně je to tak, že existuje celá paleta monoklonálních protilátek, které rozeznávají různé nádorové antigeny a ty monoklonální protilátky potom mají protinádorové účinky. A to tak, že buď to jsou to monoklonální protilátky jako takové, to znamená, fungují tak, jak jsem ukazoval na tom jednom z těch prvních obrázků. Navážou si na tu nádorovou buňku, obalí a ty fagocitující buňky ji mohou lépe zlikvidovat. To je jedna taková možnost. Další je to, že se ty protilátky konjugují, naváže se na ně chemicky nějaká toxická látka, no a pak to působí jako taková chytrá střela nebo řízená střela, že ta protilátka
je vybavena vazebním místem specifickým pro ten nádorový antigen a sebou si nese tu výbušninu, prostě tu toxickou nějaký ten toxín, který, když se dostane do blízkosti té buňky, nebo dostane se dovnitř, je celý ten komplex pohlcen potom tou buňkou, tak tu nádorovou buňku zahubí. A pak je něco, čemu se říká bispecifické konstrukty, které si za chvilku ukážeme, které jsou taky založeny na těch monoklonálních protilátkách. No a pokud jde o to použití těch samotných monoklonálních protilátek, tak v poslední době se věnuje velká pozornost a je to až takové jako někdy spektakulární výsledky, jak se zdá, v posledním roce byly publikovány, které jsou založeny na tom, že jsou to monoklonální protilátky, které tím, že se navážou na ty blokující molekuly na površích nádorových buněk. Před dvěma těmi obrázky jsem tam ukazoval, že na povrchu těch nádorových buněk se objevují molekuly, které, když se naváží na své specifické receptory na povrchu té lymfocytu, tak ho utlumí ten té lymfocyt. Takže tyhle ty tlumivé molekuly, tady jsou dvě z nich, jsou pojmenované, CTLA-4 a PD-1. Na tom obrázku předcházícím bylo něco, co se jmenovalo PD-1L. To L je ligand, to znamená, že to je molekula, která se váže na ten receptor PD-1. No a tenhle ten receptor PD-1 je opravdu hrozně důležitý. Velice, když se za něj zatahá vhodným způsobem, tak opravdu velice účinně vypíná tu aktivitu té lymfocytů. No a když máte monoklonální protilátku, která se vhodným způsobem naváže na ten PD-1 ligand, tak ten už potom nemůže se navázat na ten PD-1 receptor a tím pádem nemůže docházet k tomu utlumování té lymfocytů. No a teď se úplně roztrh pytel právě s klinickými studiemi založenými na tomto principu a v letošním roce, někdy na jaře, když byl obří kongres americké onkologické společnosti, tak se potom objevily takové komentáře, že jako psalo se, že tam byla polovička sdělení, se týkalo právě těchto klinických studií, které byly velmi úspěšné, velmi nadějné. A dokonce jsem někde viděl, jak někdo optimisticky ohlašoval, že už jsme na prahu éry, kde chemoterapie bude nahrazena nějakou takovouhle imunoterapií. Já myslím, že to je trochu přehnané zatím, ale vypadá to opravdu docela nadějně, zvláště tento typ těch monoklonálních protilátek, postupů založených na těch monoklonálních protilátkách. No tak tohle to je jako schematicky znázorněno ty imunotoxíny, to znamená molekula protilátky, ve které je navázaný nějaký ten toxín. Kromě toho toxínu tam může být třeba nějaký radioizotop, takový, který má vhodnou zářič alfa nebo beta, který nemá příliš velkou průraznost daleko do tkáně, takže ničí jenom ve svém bezprostředním okolí, tam, kde se specificky naváže ta protilátka. To znamená, nejvíc je tím tomu vystavená ta nádorová buňka. Ty takzvané bispecifické konstrukty, to jsou tady znázorněny tady na tom schématu, a dělají se tak, že ten princip je docela chytrý, o tom se ví už velmi dlouho, o tom principu, akorát technicky se to pořád nedařilo dobře realizovat. Ten princip spočívá na tom, že když máte nějakou tu nádorovou buňku, na jejímž povrchu jsou ty nádorové antigeny, a ty mohou být rozpoznávány monoklonální protilátkou, která má vazebné místo pro tenhle ten nádorový antigen. Kromě toho existují protilátky monoklonální, které mají vazebné místo, které rozeznává nějakou molekulární strukturu, která je přítomná na povrchu třeba všech té lymfocytů, všech cytotoxických té lymfocytů. A ta idea je taková, že kdybyste zkombinovali do jedné molekuly, do takového nějakého konstruktu, jedno vazebné místo, které je proti tomu nádorovému antigenu, a druhé vazebné místo, které je proti tomu něčemu, co je na povrchu jakéhokoliv té lymfocytu, tak přitáhnete do blízkosti nebo na povrch těch nádorových buněk prakticky všechny té lymfocyty, bez ohledu na to, jakou mají opravdu specifitu. Takže nebude záležet na tom, že jsou to jenom ty protinádorové nějaké, kterých je velmi málo v celém tom systému. A
A ukazuje se docela překvapivě, že když toho docílíte, když dostanete do takové tohoto blízkého kontaktu, tak stačí jenom ten blízký kontakt k tomu, aby se aktivovala ta té buňka a vyplivla na tu nádorovou buňku ten svůj cytotoxický obsah a zlikvidovala ji. Takže to je taky jeden takový docela velký hit, který se používá, jsou s tím nadějné výsledky. Problém trošku je ten, že to vypadá, že je tam i hodně takových vedlejších reakcí, kdy tyhle ty zdivočelé ty lymfocyty napadají až příliš i některé normální buňky v tomhle uspořádání. A nebo že ta reakce, tahle ta zabíjecí reakce je tak prudká, že to, co vzniká likvidací těch nádorových buněk, že z toho najednou objeví těch lytických produktů z těchto buněk tolik, že to vyvolává velmi nepříznivé nebo nebezpečné reakce. Takže teď se pracuje spíš na tom, aby to tak intenzivní nebylo. Takže to se tak nějak týkalo, co jsem říkal, toho, jak se dají využít protilátky uměle v těch umělých zbraních proti imunitnímu systému. Další jsou ty, které jsou založeny na té lymfocytech. Tak my už jsme tady vlastně o některých mluvili. Tak jednak jsou to ty bezspecifické konstrukty, které jsou vlastně takovou kombinací toho protilátkového principu a těch mechanismů, s kterými disponují ty cytotoxické té lymfocyty. Zrovna tak jsme tady mluvili o těch nádorových vakcínách, které založených na těch dendritických buňkách, které v podstatě tím principem je nastimulovat aktivity té lymfocytů. A poslední, co tady řeknu, jsou takzvané geneticky modifikované T-lymfocyty pomocí takových konstruktů, kterým se říká chimerické antigenní receptory, neboli CARI, jak se jim říká zkratkově. Takže to přesměrování specifity T-lymfocytů pomocí těch chimerických antigenních receptorů, to je ukázáno tady na tom obrázku. A ten postup je takový, že když máte nějakou protilátku, která má vazebné místo proti nějakému nádorovému antigenu, tak metodami genetického inženýrství se dají připravit DNA konstrukty, které kódují nakonec molekulu, která vypadá takto, která má, tohle je buněčná membrána, tohle je ten takzvaný FV fragment té protilátky, který je vlastně to vazebné místo pro ten antigen, který je spojený tady s takovým 20-aminokyselinovým úsekem, kterým je to zakotveno v membráně, takže je to membránový receptor. A uvnitř té buňky jsou dvě nebo někdy tři takové, jsou dva nebo tři úseky, které jsou důležité pro přenos signálu dovnitř do té buňky. Takže když se zatahá za tady ten rozpoznávací kousek, za ten FV fragment, tak se přenese konformační změnou, se přenese dovnitř do té buňky signál, který způsobí to, že ta buňka rozezná pomocí těchto signalizačních modulů, že má začít ty aktivační děje, skutečně to udělá a prakticky se to potom používá tak, že tyhle molekuly se exprimují, dělá se to tak, že ten DNA konstrukce vpraví do té lymfocytů, do směsi té lymfocytů izolovaných z krve toho pacienta. Na povrchu se objeví tento typ těch karů, těch chimerických antigenních receptorů, které jsou schopné rozeznávat ten nádorový antigen. A zase se využívá toho, že nemusíme spoléhat na to nepatrné množství těch protinádorových T-lymfocytů, ale můžeme tak přeměnit prakticky všechny T-lymfocyty na protinádorové, které se vrhnou na ty nádorové buňky. Takže to nebezpečí je, jak jsem říkal před chvilkou, že ta reakce může být příliš silná a že to může, ty vedlejší účinky mohou být nepříjemné nebo dokonce nebezpečné. Takže to jsem řekl všechno, co jsem dneska chtěl říct, a pokud byste měli nějaký vážnější zájem se dozvědět víc o základech imunologie, včetně nějakých těch protinádorových mechanismů, tak tohle je učebnice, kterou používáme už mnoho let. Jak vidíte, je to páté vydání. Teď začínáme připravovat šesté vydání, které se používá pro studenty většinou třetího ročníku na přírodovědecké fakultě. Používá se to i na lékařských fakultách, na druhé lékařské fakultě určitě.
tak kdybyste měli zájem, tak si můžete tuhletu knížku opatřit a dozvědět se víc. Takže já vám děkuju zatím a teď můžeme otevřít diskuzi. My určitě všichni poděkujeme za zajímavou přednášku. Nějaké dotazy? Dobrý večer. Nejsem odborník, jenom bych se zeptal, jste tam zdůrazňoval teda ten termín sebevražda. Není to tam vražda teda, když se ta buňka toho imunologického systému naváže na tu buňku toho, na tu cizí buňku, kterou chce zlikvidovat? Je tam důležitý ten termín sebevražda? Je tam opravdu důležitý, protože se využívají mechanismy, které se používají i bez přispění té druhé buňky. Existují možnosti, jak nějakými třeba fyzikálními vlivy indukovat tu mašinérii, která je tam připravená uvnitř té buňky. Ale máte pravdu, že tomu můžeme říkat i vražda, ale spíš bych řekl, že to je přinucení k sebevraždě. Sebevražda předpokládá sebeuvědomění. Má ta buňka tohleto vlastnost? Ne, nemá. To je samozřejmě obrazné vyjádření. Jasně. Někdy bývá spojována imunologie a alergologie. Někdy oddělována. Jaký máte na to názor? No samozřejmě, že alergické reakce jsou úplně jasně součástí imunologie. To je neoddělitelná věc. Alergické reakce jsou výrazným typem imunopatologických reakcí, což je širší pojem. Takže jednoznačně to je podmnožina imunologie, bych řekl. Tak předposlední. Vy jste říkal, že ten organismus, když už je starší, takže ztrácí ten imunologický systém, ztrácí na síle. To znamená, takhle, ten mozek nebo to vědomí nerozhoduje o činnosti toho imunologického systému. Ten je autogenní, ten se řídí sám. Má teda smysl nějakým způsobem podporovat teda ten imunologický systém, já nevím, změnou životosprávy nebo... No to je docela složitá otázka, která má několik aspektů. To, že imunitní systém všeobecně slábne stárnutím, je hlavně dáno tím, že slábnou ty T lymfocyty, které jsem tady zdůrazňoval, kterých je několik typů, a které se rodí v brzlíku, v tymu. Tymus prakticky téměř zaniká po pubertě. Dochází k něčemu, čemu se říká involuce tymu, a zbývají z toho jenom zbytky té tymové tkáně, které pořád ještě produkují, ale stále méně a méně těch nových T lymfocytů. A ty staré mají omezenou dobu života a umírají. Takže to je ten hlavní problém toho slábnutí imunitního systému. Samozřejmě existují nápady, jak by se tomu dalo nějak odpomoci. Byla celá řada i klinických studií, jak třeba povzbudit tvorbu, lepší tvorbu T lymfocytů v pozdním věku tím, že se tam dodávají takzvané tymové hormony, ty, které jsou důležité pro tvorbu T lymfocytů v tom mladém brzlíku, ale tohle to nebylo zatím příliš úspěšné. Vy jste narazil taky na takovou zajímavou věc, jste zmínil potenciální souvislost mezi centrálním nervovým systémem a imunitním systémem. Ta existuje, tahle ta souvislost existuje, ale ne v tom smyslu, že by mozek nějak rozhodoval o tom, jak bude fungovat imunitní systém jako celek. Ten je skutečně, jak jste říkal, hodně autonomní, ten imunitní systém. Ale interakce mezi centrálním nervovým systémem, periferním nervovým systémem a imunitním systémem nepochybně existují a zabývá se s tím takové odvětví imunologie, které mu se říká neuroimunologie nebo někdy neuroendokrinoimunologie, což vyjadřuje vztah mezi endokrinním systémem, nervovým systémem a imunitním systémem. To je velice zajímavá oblast, která je ale taky předmětem zájmu různých šarlatánů, kteří třeba tvrdí, že tím, že budeme mít nějaké pozitivní myšlení, takže že ovlivníme pozitivně imunitní systém, tak to určitě není. Ale co je pravda, je, že psychický stres
je silným imunosupresivním faktorem. A to má docela dobré příčiny, protože ty stresové hormony, kortikoidní hormony, které se vyplavují v těch stresových situacích, ty mají receptory v imunitních buňkách, které mají inhibiční účinky a potlačují imunitní systém. Já jsem viděl před mnoha lety takový zajímavý článek o tom, jak stres ovlivňuje právě ty NK buňky, o kterých jsem mluvil. A ten experimentální systém byl takový, že měřili aktivitu těch NK buněk u lidí, kteří se chystali k prvnímu seskoku v životě padákem z letadla. Takže 4 dny předtím, než skákali z toho letadla, tím změřili, měli krásnou aktivitu těch NK buněk. A když absolvovali ten seskok, tak to pro ně bylo samozřejmě velké emocionální vypětí a stres. A když změřili tu aktivitu brzy po tom, co se skočili, tak bylo několikanásobně snížená ta aktivita těch NK buněk. A tohleto snížení přetrvávalo několik týdnů. Postupně se to zvedalo teda, ale bylo detekovatelné, 2-3 týdny bylo detekovatelné to snížení. Takže tohleto určitě existuje, tyhle ty vlivy. Tak další otázka. Pane profesore, já bych se rád zeptal. Jsem lékař a když jsem stimuloval T lymfocyty, zvyšoval jsem teda hladinu perforínu, pravidelně docházelo k tomu, že se mi nejspíš navazoval perforín na sfingomyelín, což je ta povrchová vrstva na nervu, která byla v tu chvilku rozrušena. Přesně stejný pochod je u demyelinizačních onemocnění. Obvykle stačilo kdysi dávno, v těch asi 70. 80. letech předminulého století, že se používala voda s arzénem. Ten utlumil aktivaci makrofágu, tím pádem ta reakce, vysoká reakce produkce toho perforínu z té lymfocytu se neprojevovala. Dál potom bylo velmi zajímavé pozorovat, že velké granulární lymfocyty, které jsou velmi křehký. Jsou NK buňky v podstatě. Ano, jsou ve své podstatě likvidovány sklerotickými změnami v cévách. Je to velmi špatný a bohužel nikdo není ochoten si přiznat, že máme angiogenní viry, které reagují s natural killery a likvidují se. Ten perforin, který tam udělá tu důru, je vždycky překlápěný nebo zalepený, ta díra, planární molekulou, jako je cholesterol. Chci se zeptat, dělá se na tomhle tom něco? Tohle je docela speciální věc, já o tom nevím, jaké jsou pokroky zrovna v tomhle. Já bych trošku byl skeptický v tom, že je to opravdu perforín, který tohleto způsobuje. Ta demyelinizační poškození nervových vláken, to je způsobeno typicky proteolytickými enzymy, které jsou produkovány jednak, řekněme, mikrogliovými buňkami a nebo aktivovanými T lymfocyty. A tam na tom se pracuje hodně, to určitě ano, ale specificky to, jakou roli v tom hraje perforín a jaký je mechanismus toho, to opravdu nevím. Dobře, děkuju. Tak jestli má někdo ještě nějaké dotazy, tak já vás poprosím o osobní konzultaci, určitě s panem profesorem dovolí. A ještě jednou vám všem děkuji za pozornost, děkujeme za krásnou a naučnou přednášku a přeji příjemný večer. Děkuji.